Ty ty mam mu pieniądze. Będę prawy. Jak tam je nahr, tak to nahrává, jo? Opatrně, pomalu! Víš, že máš buty, vole. Jeď. Okej, zaber, pojď! Dobré, toč se, pojď! Pojď, máš! Pojď, víš! Jeď. Tam taky dávat, máš. Pojď,
Václav. 4:49, 23 setin. Takže zapisujeme čas 4 minuty 49 setin. A zapisujeme setin. Jako poslední před ukázkou nám pojede Petrka Hadár, která to vališku připraví. A po dokončení Petrky uděláme ukázku toho střílení, to autozobí. Thank you.